Hledáte místo, kde se zastavil čas? Místo, kde vás ráno probudí zpěv ptáků, vůně zahrady a klid jeho české krajiny? V malebné výšce Vyšetice, obklopené loukami, lesy a rybníky, stojí chalupa, která nabízí přesně to, co dnes hledáme čím dál více. Klid, soukromí a opravdový kontakt s přírodou. Právě tady se navíc narodil známý český spisovatel Bohumil Říha, jehož knihy dodnes připomínají krásu venkova, tradic a obyčejného života. A přesně tuto atmosféru zde můžete cítit i dnes. Dnes vám představím kouzelnou chalupu, která má jedinečnou atmosféru a neopakovatelné kouzlo venkova. Celé stavení je postavené do písmene L. Uprostřed je obytná část sestávající ze 4 místností. Do nich se vstupuje přes chodbu, která má hlavní vchod ze dvora. Ve 3 místnostech je lokální topení a do nich přivedená voda a odpady. V obytných částech chalupy probíhaly průběžně dílčí rekonstrukce a prostory jsou suché a ihned obyvatelné. Na obytnou část na jedné straně navazuje stodola, na druhé straně bývalý chlév a kolna s jednou otevřenou stěnou do dvora na parkování aut. Prostorný dvůr slouží k rekreaci a rostou zde okrasné dřeviny a velké ořešáky. Velkým benefitem této chalupy je nádherná zahrada, která působí jako malý soukromý sad. Je perfektně udržovaná a prořezávaná profesionálním sadařem. Najdete zde vzrostlé ovocné stromy, například jabloně, švestky, blumy nebo třešně. Nechybí ani keříky rybízu. Součástí zahrady je také vlastní studna a kamenný sklípek s přípojkou vody, který dodává tomuto místu další autentické kouzlo a praktické využití. Ať už hledáte prostor pro relaxaci, zahradničení nebo víkendové posezení s rodinou a přáteli, tady si své místo najdete velmi snadno. Tohle není jen chalupa, je to místo, které si ihned zamilujete. Místo, kde budete chtít trávit svůj volný čas. Takže pokud vás chalupa zaujala, zavolejte mi, ráda se tu s vámi potkám.